Ajajaj. Se na to podívejme. Jaký tady máme stoupáček. Dívejte se. Máme se potom na kluky, jak to zvládnou. A nejdříve se musíme dostat někam výš. To je nebezpečné. To je nebezpečné. Klouže to. Klouže to. Klouže to. Postupujeme nahoru. Postupujeme nahoru. Tak a teď se podívejte. Co je to za kopec. Ano. Geodet Václav se šplhá jako první nahoru. Je to... Dívejte se na ten záběr. Je to neuvěřitelné. I tolik sil navzdory udítým 70 kilometrům. Možná se objeví úsměv na tváři. Přejeme se překvapit. A trochu druhý. No, to je Petr. Tak tady máme cyklisty. Uvidíme se, jestli se pokusí si tento kopec. Vidíme, že nemají helmu. A je to opravdu zajímavé. Velmi. No. Ty vole. Ještě kousek a pak se napijem. Brzdí naplno. A tak to poskuzuje. Jsou to blázni, vážení přátelé. Jsou to blázni a my pokračujeme dále. Sledujeme Václavovi záda. Je třeba říct, že náš tým se není zvedl a postupuje velmi rychle oproti začátkům nebo oproti startu z Kohoutky. A je to už na tváři, je to dobré. I přes puchýře, i přes to všechno, úsměv na tváři. Jo. Upřímně.